Já jako na téma Sparta si myslím, že prostě tím, že tam byla hlavní změna zase trenéra, tak samozřejmě i to chce trošičku času, chce si to trošku sednout, je samozřejmě tam je vidět, že tam je i trošku změna filozofie, je tam prostě i změna toho přístupu. Takže ne vždycky to prostě funguje jednoduše. A já si myslím, že vlastně tohle v téhle době, tak je vždycky důležitý mít pozitivní výsledky a vlastně, aby ten tým chytil sebedůvěru. A tím, že se vlastně stalo to, že Sparta hned na začátku klopítla, vlastně vypadla z evropského poháru, a pak se jí nepodařily některé zápasy v lize, tak si myslím, že ten tým prostě nezískal tu sebedůvěru a myslím si, že teďka samozřejmě i ten tlak na ten tým i vůbec jako na Spartu takovou narůstá a samozřejmě je to nepříjemná situace pro ně, ale ta sebedůvěra toho týmu, prostě je to na nich vidět. Je vidět, že ty hráči se snaží, zřou, je vidět, že prostě chtějí až moc a myslím si, že to je právě to, co je možná v těch výkonech brzdí, že tam je taková křeč a že tam je dost nepřesností a vlastně i to se potom na tom celkovém výsledku jakoby projevuje, ale jako z mýho pohledu je to hodně, hodně ta sebedůvěra, ta pohoda v tom týmu, že vlastně ty očekávání jsou veliký a samozřejmě nejenom od fanoušků, veřejnosti, ale už i médií s novým trenérem i s těmi změnami, takže si myslím, že to prostě i tomu přidává. Takže je to vidět, že ten tým ještě nenašel tu sebedůvěru pohodu, protože samozřejmě klopítnul párkrát, ale za mě je to prostě čistě i o tom získat jeden, dva zápasy, kde se třeba nedaří uhrát je, vlastně na nějakým způsobem ta sebedůvěra se zvedne a ten tým potom samozřejmě může se rozjet s daleko lepším výsledkem.